vážení sportovní přátelé, já vás vítám zde v Radvanicích, kde dnes proběhne druhé utkání, a to je utkání juniorek, a to mezi domácím Baníkem Ostrava a Lokomotivou Brno. Naším hostem přeju tady pěkný pobyt a chtěl bych pozdravit hlavně mojho kamaráda a trenéra Lokomotivy Brno. A to je bývalý ligový hráč, vynikající hráč a člověk, a to je Luděk. Luďo, já tě zdravím. Takže Luďa Krmela je hlavním trenérem Lokomotivy Brno. Takže Luďo, po zápase se přivítáme. Takže přeji vám pěkný pobyt a divákům hezkou podívanou.
Thank you.
Poďme, Loko, poďme dál, poďme! Poďme, poďme, Loko, poďme, hrajme! Svoju balón ešte na lajne. A celý objem pani rozhodčí. To bolo. To vidíš, ale pisteš to, ty slapák. Co prosím dělat, co to bylo? Ty řekni, že to nebyl šlapas. Neser.
to bylo žádná. No. Pojď,
Thank you.
vidíš? Ruce před sebou. Veľko, poďme ešte. Thank you.
Prídu, prídu, prídu!
Pojďme na to, ale pojďme! Tak se chytajte.
Ne. No to poďme kým hrať. Thank you.
si myslím, že to je. No to hraní. Já si myslím, že to je. Na to plán by to dopadlo. To je vlastně to je.
Vymýšlíte ty pravidla. Thank you.
plesni. Sento! Thank you.
to je rozhodčí o to. Poďme o to, poďme, rýmy gol! Pomožte jí tam!
Zbieramy gola! Chceme balón. Poďme na to ešte, poďme. Stay.
Získejte první balón, získejte. Ale
tady to puska furt jedna ta sama. Ale si zvej, že tam je nebo to budu. Tam nevystřídala ty děcka, jo, jo. Ale to mám mají aj ty. Vidíte, a jestli tady byla pohrávat, to bylo hodně. Já jsem to chtěl učit. Hladnou, ještě Mačkovi, že nás to vidíš. Thank you.